Drazí bratři a sestry, drazí farníci, poutníci, drazí diváci, posluchači. I tento rok jsme se shromáždili okolo královny pokoje, tak, jako to děláme víc jak 40 let. I tento rok chceme se utíkat k ní, k matce a královně pokoje, modlící se za sebe i za celý svět. Děkujeme Pánu, který nám posílá svou matku, aby byla s námi v těchto dobách velkých změn. Ona nám nejlépe rozumí. Ona nám nejlépe může pomoci, protože ví, co je dobré pro naši dobu a co je potřebné dělat. Panna Maria je naše útěcha, útočiště v těchto letech. Ona s velkou láskou a starostlivostí vidí všechno, co se děje a aktivně spolupracuje v našem životě i v celém světě. Ona je ta, která pozorně vidí, co potřebuje dnešní svět. Tak jako na svatbě v Káně věděla, co je potřebné jednomu manželskému páru. Panna Maria vidí i naše potřeby. To nemusí být velké věci, které se týkají života a smrti, ale i ty každodenní, obyčejné, malé, tak jako i potřeby v různých zvláštních potřebách, příležitostech. Ona si je vědoma toho, že pro nás jsou tyto potřeby důležité a proto je připravená reagovat u svého syna i pro ty obyčejné věci. Ona je matka krásné lásky, citlivé lásky. Dnes ještě i více. Ona nás vede, co máme dělat. A to nejenom sami osobně. Panna Maria vidí potřebu jedné rodiny, ale vidí potřeby každého z nás. Ona vidí více. Ona vidí celý svět a zve nás k modlitbě. K modlitbě za pokoj. My lidé máme pohledy s hranicemi. My nemůžeme vidět ani svůj vlastní život, ani život svých bližních správným způsobem. A už vůbec ne život širší skupiny, jako je jeden národ nebo celý svět. Ale proto Panna Maria vidí. A ona nás zve, abychom se modlili. Modlitba je naše nejsilnější zbraň. Modlitba je to, s čím bojujeme. Věci, události, lidi mění se modlitbou. A to nám Panna Maria chce říci. My jsme pozvaní vykonávat své každodenní povinnosti v rodině, ve společnosti, na pracovním místě. To je to, co děláme svými fyzickými, intelektuálními silami, svým chováním, dobrou vůlí, ale je něco, co je nad námi. Něco, na co nemůžeme mít vliv svou silou nebo snahou, ale jen modlitbou. A proto jsme tady shromážděni ve společenství a v modlitbě. Poděkování a v připomínce si. Připomínáme si všechno to, co Pán skrze Marii učinil ve 43 letech v Mečugorí. Tolik je toho, co my vidíme, o čem víme a čemu jsme svědky. A ještě více je toho neviditelného. Jenom Bůh to ví. I každému jednotlivci, který to pocítí ve svém srdci,
který zažil přímou Boží pomoc, působení milosti ve změně života k lepšímu, obrácení, v postupování, v svátostném životě, v lásce k bližnímu a pohled do minulosti na Boží působení skrze Marii tady v Medjugorji v nás probouzí hlubokou vděčnost. Jsme si vědomi toho, jaký je to velký Boží dar, které nevidíme mu hranice. A tak se ptáme, co by bylo a jak by všechno vypadalo, kdyby Medjugorje nebylo. Kdyby Panna Maria nebyla její přítomnost tady v Medjugorji. A když si připomínáme a děkujeme, stejně tak i pokorně s nadějí se díváme do budoucnosti. Bůh, který nám poslal svou matku, který nás doprovázel, utěšoval, uzdravoval, léčil, osvobozoval, osvěcoval, pobízel k dobrým rozhodnutím a změnám. Bůh bude stále s námi. I dále nás bude doprovázet skrze svou matku. To do nás vlévá pocit pokoje a naděje. To nás osvobozuje od té starostlivosti o sebe i o svět. A tak jsme vděční, bratři a sestry, že dnes můžeme být tady na 43. výročí. Jsme vděční a radostní ve společenství věřících s celým světem, společně s farníky, kteří tady žijí celé roky a které Panna Maria pravidelně zve, aby byli věrní, aby byli svědky, aby byli dobrými domácími lidmi. Jsme vděční, že se tady všichni cítíme jako doma. Jsme vděční, protože matka je společná. Jsme vděční, protože tady všichni nacházíme potravu, která vyhovuje každé chuti. Pokrm, který je dobrý pro každou duši, která hledá, která žízní. Tady každý dostane to, co hledá, s upřímným srdcem. Někdo hledá útěchu, někdo uzdravení, někdo smysl, někdo pokoj, někdo nový začátek. Někdo hledá způsob, jak dál, i přes všechny problémy. A Maria k nám přichází a vede nás jako hvězda mořská, jako hvězda jitřní, jako hvězda v temné noci. Vede nás jasně a jistě. Tady nás mateřská i Boží ruka objímá, povzbuzuje nás a říká, abychom důvěřovali v Boží prozřetelnost a že takto věci půjdou v dobrém směru. Říká nám, abychom se odevzdali do Boží vůle podle jejího vzoru, ta, která to udělala dokonalým a celkovým způsobem. Nech se mi stane podle tvého slova. Když hledáme něco pro sebe, když svobodně ukazujeme své potřeby a modlitby, tady nejdříve říkáme, nech se mi stane podle tvého slova. Nech se mi stane tak, jak ty jsi mi určil, protože to je pro mě nejlepší, pro nás i pro celý svět. Tady se rádi odevzdáváme Boží vůli. Tady se uskutečňuje ta modlitba Otčenáše. Buď vůle tvá. My věřící víme, že nejlepší je, když skrze nás je dokonána Boží vůle. A ne, abychom my něco dělali, ale abychom dovolili, aby skrze nás se konala Boží vůle. Marijina velikost není v tom, že by ona něco dělala. Ona dělala každodenní věci, jako každá jiná žena jejího národu v té době, ale ve svém srdci vždycky hledala a vykonávala Boží vůli.
A proto skrze ní přišla tak velká milost na svět. Je mi radostí, Bože můj, vykonávat tvou vůli. Já nosím hluboce ve svém srdci tvůj zákon. Maria je matka a ta, která vykonává Boží slovo. A protože je přečistou nádobou, Bůh nám skrze ní dává své nejkrásnější dary. A staří kdysi říkali, že pokoj je všechno Boží dobro. Mečukor je místo pokoje. Tam, kam přišla královna pokoje a udělala ho takovým. Tady se smiřujeme s Bohem, s lidmi i se sebou samotnými. Pokoj je tady hlavní téma. Pokoj je to, co chceme tady nalézt a nacházíme. Ale Bůh chce, abychom i my spolupracovali v tomto procesu smíření, abychom hledali pokoj, abychom šli za ním, abychom si uchovávali pokoj, abychom se smířili nejdříve se svým životem, s takovým, jakým je. Takový, jaký je, jaký se vytvořil. Přes všechno to, co jsme možná my chtěli, něco jiného, abychom se smířili sami se sebou. Smíř se, sklidni se před Pánem a v něho důvěřuj. Panna Maria nás učí, abychom byli spolupracovníky Božími. Všichni věřící, všichni ti zbožní, duchovní, svatí, oni spolupracují s Pánem. Oni odpovídají na výzvy Ducha Svatého. Panna Maria se za nás přimlouvá před svým synem a ona nás vybízí, abychom odvážně vešli do komunikace s Pánem. I my musíme, bratři a sestry, udělat krok. I my se musíme rozhodnout začít se modlit. I my se musíme rozhodnout žít svátostně. I my se musíme postavit do řady před zpovědnici. My jsme ti, kteří musíme udělat rozhodující krok s Boží pomocí. Protože jsme svobodné bytosti. My jsme lidé se svobodnou vůlí, schopní pro vztah a komunikaci s Bohem. Panna Maria nás vybízí, abychom byli odvážní, abychom se nebáli. Není čas pro to, abychom se báli. Není okamžik, abychom čekali. Toto je čas, doba, kdy se hledá odvaha, rozhodnost, kdy se po nás věřících chce, aby Bůh působil v jejich životě. Toto je čas, kde nám Bůh skrze Marii ukazuje, co se děje, když člověk dovolí, aby Bůh působil v jeho životě. Tehdy věci přicházejí na své místo. Tehdy tyto události jdou dobře po řadě, když dovolíme, aby Bůh působil v našich životech. Nebudeme osvobozeni každého problému, starosti, nemoci, ale ve všem tom zažijeme Boží pomoc a uvidíme šťastné vyřešení. Maria nás tady zve jako své spolupracovníky, jako ty, s kterými opravdu vážně počítá, jako na ty, bez kterých se některé věci vůbec neudějí, jestliže my se nebudeme o to starat, jestliže se nepohneme. Ona se nám přímo obrací. Drahé děti, Maria nám říká, že máme důležité místo v Božích očích, Božích myslí a že když budeme s ním spolupracovat, můžeme měnit svět i události v něm, dokonce i zastavit války. Spolupráce s Bohem rodí požehnání pro všechny nás, pro naše bližní. A nakonec
o hodně víc, než si to dokážeme představit. Maria nás učí pravé, správné duchovnosti, která se neskládá ve sladkých pocitech, tak jak říká Terezie z Avily, ale v tom, abychom Bohu sloužili ve spravedlnosti, poslušnosti, odvaze a pokoře. Bůh si přeje, aby člověk vyrostl. Jeden příběh říká, učitel řekne svému žáku, který se stále modlil, kdy se přestaneš opírat stále o Boha a naučíš se stát na vlastních nohách. A tento žák se diví, ale vy jste nás učili, abychom se dívali na Boha, jako na svého otce. Kdy se naučíš, že otec není někdo, o koho se můžeš opírat, ale ten, kdo tě osvobozuje tvé potřeby pro opírání se. Drazí bratři a sestry, někdy se chováme jako malé děti, které stále chtějí něco pro sebe. Ale je čas, abychom dospěli, abychom se podívali na tu, která se odevzdává do Boží vůle. Je čas, abychom řekli, nech se mi stane podle tvého slova. Je čas, abychom se přestali hněvat a je čas, abychom začali působit, abychom se stali aktivními věřícími. Dnešní čtení pro svátek královny pokoje nám přinášejí slova útěchy. Písmo svaté mnohokrát říká, jak Pán osvobozuje. Tolikrát se říká, jak Pán přináší radost a veselí smutným, zraněným. Tolikrát Bible připomíná nám, jak v Pánu nachází mnozí útočiště, jako námořníci v klidném přístavu, jako dítě u své matky, jako člověk, který je osvobozený od vězení, jako otrok, který je osvobozený, jako ten, kterého mučili a najednou to přestalo. Tolik je tam toho napsané o pronásledovaný, jejichž pronásledování přestalo a začala radost. Mnohokrát Bible mluví o přestání toho, co je těžké, co je nás trápí, co člověka ničí a tak ho až do posledních sil bere. A tady v Mečugorji svědčíme mnohokrát o takových věcech. Mnozí tady viděli velké světlo. Mnozí tady začali chodit ve víře. Mnozí zde ze sebe sundali těžké břemeno hříchu, které je tisknulo. Mnozí pocítili, co to znamená Boží milosrdenství a odpuštění. Tolika lidem se tady rozmnožilo radost a veselí. Tolik lidí sem přišlo protože nosili těžké břemeno a cítili těžké rány života druhých lidí, hříchů. Tolik jich tady pocítilo tu nesmírnou, něžnou lásku Pánovu, intimní, otcovskou, mateřskou. Tady zažíváme tu zkušenost víry, společenství i Marijiny blízkosti. V Medjugorji to zažíváme nejenom jako jednotlivci, ale jako společenství, jako církev. A to nějakým způsobem trvale. Cítíme trvalou blízkost, trvalou přítomnost, trvalou přítomnost pokoje, osvobození, odpočinku, obrácení. Tady se můžeme zastavit v neustálých životních bojích,
Tady je naše útočiště a náš úkryt. Včera jsme slavili svátek narození Jana Křtitele. Medjugorje je spojené se svatým Janem. V evangelii slyšíme toto spojení mezi Marií a Alžbětou, dvou žen, kteří nosí předchůdce a spasitele. 2 těhotné ženy, jedna starší a jedna mladá, kteří mají velkou úlohu ve spáse lidstva. Tady v Medjugorji cítíme spojení příchodu Panny Marie, která nám přináší svého syna Ježíše, kněze pokoje, s narozením Jana Křtitele. I tady Jan je předchůdce velké události. Proto prosíme za Janovu rozhodnost, odvahu, poslání a povolání. Maria, Matko naše, přímluvkyně, naše královno pokoje, pohleď na nás i na celý svět. Amen.